Tohle je T3, tramvajová legenda, kterou nemůžete neznát. A tohle je T4. Vidíte mezi nimi rozdíl? Ehm, já teda ne, ale to je stejně jedno, protože vozy, kterými se budeme dneska zabývat, to jsou lehce speciální kusy. Těmi kusy samozřejmě nemyslím nic jiného, než vůz 5602 Měsíček a 5500 Sluníčko. Přičem Sluníčko vychází z typu T4 a Měsíček z typu T3. Oba jsou rozdílné jen v drobnostech jako je třeba šířka, výška a řekněme zaoblenost. Stejné jsou naopak stářím. Oba jsou ze 60. let, přičemž měsíček je o 3 roky mladší. V obou můžeme vidět nezvyklé uspořádání sedaček. Vůz měsíček má 2 plus 2, kdežto vůz sluníčko má 2 plus 1. Protože tyto vozy jezdí jedině na objednané jízdy, při kterých se spíše sedí než stojí, dává uspořádání smysl. Za zmínku jistě stojí i to, že tyto vozy bývají často pronajímané školkami na jízdy, při kterých malé děti poznávají krásy Prahy. A v měsíčku se odehrálo i představení Koko Komedy, což je stand-up show, která probíhala přímo za jízdy v tramvaji. Ještě ale zpět k místu k sezení. Sedačky vychází z klasického teatrokového vzhledu. A tady v měsíčku jsou dokonce potažené tímto zajímavým měkkým hnědým potahem. A aby mohla být kapacita ještě větší, byly zaslepeny zadní dveře. Dalšími rozdíly mezi nimi jsou panely, světla a to, že sluníčko má oproti měsíčku tmavší nátěr. Závěrem se ještě podívejme dopředu. Co vidíte? Tak přesně podle toho se ty tramvaje jmenují.